SPI International uvádí Pipi tropíne plechy. Dobrý den. Děkuji. Olé! Děkuji vám! Vidíš, Pipi, všechny děti ti závidí. Roztáhnout plachty, zatáhnout můstek, zvednout kotvu! Rozkaz, kapitáne, zatáhnout můstek, zvednout kotvu. Tati, poslyš. Tati, já s tebou jet nemůžu. Co tak najednou? Protože Anika a Tomik jsou beze mě tak smutní. Zdá se, že tedy poplujeme bez tebe. Ale brzy se zas vrátíš, že jo? Jistě, že se vrátím. Nikdy to bez tebe moc dlouho nevydržím. Vždyť to víš. Ahoj, tati. Ahoj, Pipi. A opatruj se. Ano, díky. Ahoj, Pipi. Ahoj, Fridholme. Měj se dobře. Měj se, Fridholme. Měj se, tati. Budu na vás čekat. Pipi, musím ti tu nechat mince. Ne, nepotřebuju. Jen pro všechny případy, tak chytej. Hop. Neboj se, vylovím si ho. Je pryč. Ty, Blume, pojď se podívat. Co se děje? Hele, co má? O, kufr zlata. Pojď rychle. Ahoj. Co? Mysleli jsme, že jsi odplula. A opustila kamarády? No, Pipi. No. Myslím, že když neodjela, budu ji přeci jen moci umístit do dětského domova, že? Pipi, já jsem tak šťastná, že jsi neodjela. Já taky, Pipi. Víte co? Já taky. Ahoj, bylo bilekulo. Znamenáš pro mě víc než jakákoliv chýše na jihomorském ostrově. A ty limonádovní kusy lepší než tropická palma. Hej, ty ses ale pěkně nacpala. Ty máš teda apetit? Pojď sem. Ty moje malá nezvedo. Ale nestěžuj si pak, až tě bude bolet bříško. Ahoj, pane Nelsone. Taky jsi šťastný, že jsi doma, že ano? Tak šťastný jako dneska jsem ještě v životě nebyl. Já taky ne, Tomíku. Pojď se podívat, vidím odsud Pipi. Mám takové štěstí, že mám tak krásný domov. Škoda, že Tomík a Anika musí jít zítra do školy. No jo, i tak mám spoustu práce. Nejdřív uklidím bylu od půdy až po sklep a potom se pořádně vyspím, abych byla na zítra odpočatá. No tak, Blume, honem, už jednou jsme o ten kufr zlata přišli a teď se to nestane, už se nenecháme chytit. Jo. Na, tak. Ne. Mm.
Dobré ráno. Dobré ráno? Vždyť už byly 4. No a co? Celou noc jsem protancovala, Aniko. Polka tě pěkně unaví. Měli jste mě nechat spát. Zdálo se mi, že tatínek se bojí, abych neměla koří oka. Stýská se ti po tatínkovi? Brzy se zas vrátí domů. Pipi, nikdy nechci být dospělá. Já taky ne. Děti si aspoň můžou hrát. Ale my nemusíme vyrůst, když nebudeme chtít. Můžeme si vzít magické pilulky. Krumelózové. Krumelózové pilulky? Jistě. Určitě je tady někde budu mít schované. Ale Pipi, všichni jednou musí vyrůst. Ne, po těch piluluklách ne. Jen abys po těch svých piluluklách neskamenila. Zvláštní, že člověk vždycky najde všechno, jenom ne to, co hledá. Vidíte? Kdybych nebyla dneska uklízela, byla bych ty pilulky určitě našla. O, to zlato. Dám si do kapsy pár mincí, kdybychom si chtěli později koupit třeba nějaké sladkosti. Žádný strach, však já ty kromelozové pilulky najdu. Kufr zlata, kufr zlata, kufr zlata, my ten kufr zlata najdeme u té žersky. Já věděla, že jsem je tady měla. Vždyť je to jen hrášek. Ano, vypadají jako hrášek. Ale co pak nepoznáš kromelozové pilulky? Ale vypadají jako hrášek. Stačí si dát jednu a vyslovit magické zaříkávadlo. Pipi, a ty ho znáš? Naučil mě ho indiánský náčelník. Ohnivé malé pilulky, ať jsme pořád malí, čáry máry fukly. Musíš říkat ohnivé? Jinak budeš růst rychleji. Já si ji nevezmu. Řeknu to špatně a vyrostu rychle. Sníme je spolu a nic se nepokazí. Dobře, jestli je to tak v pořádku. Ohnivé malé pilulky. Pořád malí, čáry, máry, kukly. Vidíte? Řekli jsme to správně. Myslíš, že teď zůstaneme pořád malí? No, jestli si ty pilulky uchovali svou moc, tak ano. I za 50 let budeme stejně malí? A Pipi, jsi tak hodná. Jsem moc ráda, že jsi neodjela. Dobrou noc. Ahoj ráno. A vymysli nějakou hru, Pipi. Už ji mám. Půjdeme k řece a budeme chodit po vodě. To nejde. Že to nejde, jo? Nic není nemožné, na to nezapomeň. Ahoj zítra. Dobrou. Kringu, podívej. To je krev. Něco se tu stalo. Krev. Klangu, myslím, že jsme zachytili stopu vraha na útěku. Oběť musí být zraněná. To jsou krvavé stopy. Musíme ty stopy sledovat. Vidíš to? Oběť má dvě levé nohy. Je bez chodidla? Chceš říct bez nohy? Je to možné. Pojď, musíme to prověřit. Páni, to je ale pihovatá. Pipi, pojď se na to podívat. Pipi? Co? Viděla jsi už ten plakát? Ne. Taky trpíš tím, že máš pihy? Proč se na to ptáš? Já ne, je to napsané na tom plakátě. No, to je od nich ale milé, že se o mě tak zajímají. A slušná otázka si zasluhuje slušnou odpověď. Pojďme dovnitř. Dobré ráno. Přejete si? Ne. Nerozumím. Odpovídám vám na ten plakát. Netrpím tím, že mám pihy. Ale jen se na sebe podívej. Jsi samá piha. Ale já těmi pihami skutečně netrpím. Moje
pehy jsou na mě moc hezké. Fajn, přeješ si něco jiného? Tak nějaký parfém. Jsou dost drahé. To je v pořádku. A Nika bude vonět jako květina. No tak, Tomíku, taky můžeš trochu vonět. Tomu říkáš květinová vůně? Fuj. Ty stopy tady končí? Máš pravdu. Zmizeli beze stopy. Dokážeš to vysvětlit? Ne, Klingu. A ty? Ne, Klingu. Poslyš, Klingu, nikomu o tom ani slovo. Ne, ani slovo. Přesně tak, nic jsme neviděli. Jdeme. Dobře. Ne, tak ne. Sleduj mě, Tomíku. Šipku musíš držet takhle. Raz, dva, tři a hop. Ne. Raz, já při házení nepočítám. Dva, tři a... Vidíš to? Nejdůležitější na tom je výzit. Tomíku, Aniko, kde jste? Tady Pipi. Ahoj. Ahoj, Pipi. Ty jsi udělala úplně sama? A všechny tři? No, každý potřebujeme svého. Pustíme je? Jasně. Opravdu se ti povedli. Zeptám se maminky, jestli nás pustí. Mami? Ty si zatím odpočin ve stínu, ale ne, že se zatouláš. Ahoj, Pipi. Ahoj. Chceš to zkusit? Jasně. Tak pojď. Dobře, viděla jsi to? Ukážu ti, jak to dělat. Celé tajemství je v postoji. Levou nohu vpřed, pravou dozadu, přesně tak, trochu dál. Tu šipku držíš mezi ukazováčkem a palcem, přesně tak. A pak uděláš tu ceremonii. Sleduj mě. Raz, dva, tři, hop. Raz, dva, tři, hop. Pipi, můžeme vyrazit. Dobře, nechala jsem koně ve stínu, pojďme pro něj. Počkej, Pipi. Ano? Myslel jsem, že si chceš zahrát. Jo, to je pravda. Je to poprvé, takže nečekej, že se ti bude dařit jako mě. Tady. Na. A nezapomeň, co jsem tě učil. Aha. Takhle? Jo, přesně tak. Tomíku, máš ty draky? Ano. Pojďte. Dámy a pánové, pan Nelson, létající opička. Víte, mohla bych tu ležet celý den a sledovat ty draky. Já bych si zas přála létat jako ptáci. Ale to nejde, lidé přece nemohou lítat. Nejsem si tím jistá, nikdy jsem to neskusila. Ty jo. Třeba mám schopnosti orla. Počkej, a co chceš dělat? Já se jdu proletět. Ale no tak, Pipi, nedělej hlouposti. Páni, s tebou člověk nikdy neví, co se stane. Leť, můj malý draku, ptáčku, orle, vyleť vysoko. Rozpřáhni svá mocná křídla a odnes mě daleko. Pipi! Víte co? Létání vůbec není tak snadné, jak jsem si myslela. Je třeba to víc cvičit. Hej, co kdybychom šli k řece? Hele, jak ten můj rychle pluje. O, můj rychlý člun předjede ten tvůj parník. Počkej a uvidíš. To není rychlý člun, je to tanker. Začni vysílat SOS, Tomíku. Nemáte trochu jídla pro hladový rybáře? Jasně, máte hlad? A jakej? Umíráme hlady! Dobře, dva objednané náklady už se blíží. Tonké, není to ta holka, co má to zlato, ha? Já. Promiň, nejsi ty Pipi dlouhá punčocha? Myslím, že tě znám. Jo, měli byste si mě dobře pamatovat. To jo, já si tě pamatuju. Hned jsem tě poznal, opravdu.
Nákladní lotě na cestě. Co nám veze? Pihovatý salám. Zbíhaj se, mysli. Proč mu to trvá tak dlouho? Rychle, ať nepropluje kolem. Držím. Tak už ho přitáhni ho. Dobře. Vezmi si. Dobře. Tady vyjíždí další náklad. A co veze? Létající podčálky, můj vlastní recept. Ty budou skvělé. Jeden náklad číslo 3. Vajíčko. Teď jsem na sadě já, vezeš tam vajíčko? Pečený peng. Peng, co to je? Vajíčko od kohouta. Kohouti běžně vajíčka nesnáší. Ale když ho snese, udělá to peng. To je můj klid. Díky, jsi zlatíčko. Opravdu zlato. Tady jste. Byli jste dlouho pryč? Jak bylo? Fajn, kolik jsme toho zažili. To jsem ráda. Tati, ty to pořád ještě trénuješ? Ano. Od rána. Máš něco. Pipi? Ty tvé šipky ráno, to byla náhoda, že? Já nevím. Zkus to znovu a uvidíme. Tak dobře. Prosím, zkus to. Dělala jsem to takhle. Ještě mi zbylo 17 lízátek. Já už mám jen 14. Ty měníš kokosové za malinové? Já nesnáším kokos. No jo, to je. Máte to někdo? To jsou tvoje? Jen si dejte. Mě taky. Řekni mi, odkud máš všechny ty sladkosti? Od Pipy. Zítra má narozeniny. Ahoj, neviděli jste jít kolem mého tatínka? Je modrooký a vysoký? Ano. A má dvě ruce a dvě nohy jako kdokoliv jiný? No jistě. A má černé boty a kravatu? Jo, přesně tak, viděli jste ho? Ne, bohužel ne. Koníčku, ty se cpeš jako prase. Měl bys přece počkat, až začne narozeninová oslava. Jinak až se začne jíst, už nebudeš mít hlad. Nelsone, nech ten cukr na pokoji, pak ho dostaneš, kolik chceš. K narozeninám. Děkuji, Aniko. Všechno nejlepší. Díky, Tomíku. Pojďte dál, mám pro vás překvapení. Ty pochodní se mi moc líbí. Oh, hrací skřínka. To je ten nejhezčí dárek, co jsem kdy dostala. A navíc je i plná bonbonů s čokoládou. Ale já mám dárky taky pro vás dva. Ty máš narozeniny, ty máš dostávat dárky, ne je dávat. Tomík má pravdu, děláš všechno opačně. Já vím. Když to víš, tak proč to děláš? To je
moje krédo, Aniko. Dokázat vše, na co myslím. I když je to úplný opak toho, co dělají jiní. Jistě. A Pipi, ty jsi tak hodná. Moc ti děkuju. Já moc ti děkuju. Dobře, už máte všichni dost? Jsem naspaný. Já taky. Fajn, tak já sklidím ze stolu. Pomůžeme ti, že Tomíku? No jasně. Kluci taky můžou pomáhat s nádobím. Když já už mám dost, hned sklidím ze stolu. Děláte to taky tak? Jasně, ale ne tak jako ty. Teď, Pipi. Vymyslela jsem něco speciálního. A co? Vylezeme na půdu a prohlídneme si ty staré krámy. Jo, to je dobře. Ani netušíte, jaká to bude sranda. Je tam totiž spousta duchů a strašidel a tak. A co dělají? Hrají kuželky se svýma hlavama. To je strašné. Co je na tom strašného? Náhodou kuželky jsou zábava. Pojďte za mnou nahoru. Já myslím, že radši zůstanu tady. A co? Když nějaké to strašidlo přijde sem dolů a najde tě tu samotnou? Proč mi říkáš takové věci? Tak jdeš nebo nejdeš? Asi bude fakt nejlepší, když všichni zůstaneme pohromadě. Jasně, půjdeš s námi. Haló, vy strašidla! Vedu vám sem návštěvu, tak se koukejte chovat slušně. Slyšíte? Že jsou všichni pryč. Mají schůzi klubu. Doufám, že tam zůstanou. Tady je jedna! Ten starý ospalec ještě přijde pozdě. To nebylo žádné strašidlo ani duch. Byl to jen starý síček, docela obyčejný síček, to je vše. Obyčejný síček? Jo, a kdokoliv bude říkat, že tady straší, tomu zakroutím nosem, rozumíte? Ty se říká, že tohle místo je plné duchů. To je pravda. Zasloužím si. Co je to, Aniko? To je asi duch! Říkala jsem, že tu duchové nejsou. Jenom jsem vám chtěla ukázat, co jsem našla. Pistoli a tátovo pyžamo. To se k sobě vůbec nehodí, Pipi. Hodí, pyžamo není nebezpečné. A pistole je, takže se to vyrovná. Hele, tady jsou ještě další pistole. Chcete někdo nějakou z nich? Oh, jo. Ale Anika a já si nesmíme hrát se zbraněmi. Jsou ty pistole nabité? Jasně, že ne. Co pak jsem blázen? Můj dědeček mi říkával, nikdy si nehraj s pistolí, může být nabitá. Co to? Nějaký duch přišel o nohu.
Pipi, to je ta nejlepší narozeninová oslava. Víš, že zítra naše rodiče odjíždějí na 3 dny do města? A slečna Prisedí zase o nás bude starat. Jo, slečna Fentilka. Jo. Ale my už si s ní poradíme. Budeme hodní, že jo? Mhm, to pojďte. Tomíku, je pozdě, pojď domů. Dobře, chytej. Dobrou noc, Pipi. Dobrou noc, Pipi. Dobrou, oslava se vám líbila? Ano, byla skvělá. Díky. Naschle zítra. Dobrou. Jo, budu brzy vstávat a půjdu na ryby. Chcete jít se mnou? Fajn, dáme si budíka na 5. A Priseli za nic neřekneme. Dobrou. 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 Blume, ručím ti za to, že už do půl hodiny bude spát. Co pak se zbláznilo, tak ps. Tomíku, Tomíku, vstávej! Zaspali jsme! Cože? Co jsi říkala? Víš přece, že nás čeká Pipi. Jo, to je pravda, zapomněl jsem. Pospěšme si. Vylezeme oknem a pak slezeme po větvi. Aspoň nevzbudíme Priselízu. Mhm. Ahoj, Pipi. Dobré ráno. A tady jste, Priselíza vás pustila. Prosím, nemluv o ní. Ze všech lidí na světě nás musí hlídat zrovna ona. 3 dny utečou jako nic. Podívej, pod vodou je loďka. Je to veslice, viděl jsem ji, není k ničemu. Nikdy nevíš, může se hodit. Asi máš pravdu, ale stejně se na ní podívám. Není moc těžká? Pro mě ne, je jako řešeto. Myslím, že jsi měl pravdu, ale není v zas tak špatným stavu. Kam ji neseš? Domů, třeba ji zachráníme. Pak ji otočíme a napřeme térem, aby byla odolná proti vodě. A pak? Potom ji dáme na vodu. Ona se potopí a z nás budou ztroskotanci. Ty jsi už někdy ztroskotala? Jednou jako Robinson Crusoe. Tamhle jde Priselíza a nese nám teplé prádlo. Schovejme se pod loď. No, Pipi! Oh, taková nehoda. Ukaž, já ti to ne, očistím. Ne, ne, přibližuj se ke mně. Až uvidíš Tomíka a Aniku, taky vyřiď, ať si laskavě vezmou teplé prádlo. Vyřídím. Zpráva od Priselízy, máte si obléct teplé prádlo. Ať už je jakékoliv počasí. Pipi, nedělej to, děsíš mě. Zastihl nás hurikán. Pipi, nedělej to, budu mít mozkou nebo. Potápíme se. Potápíme? Ne, Pipi, děláš si legraci. Tohle je vážná a nebezpečná situace. Do záchranných člunů, rychle. To je nějaký strašidelný ostrov. Hele, víte, co to je? Indiánský péro. Aha. No tak, Indiáni, ukažte se. Vím, že jste tam.
slyším nějaké kanibaly. Přece víš, že na tomhle ostrově žádní kanibalové nejsou. Dravá zvěř. Jakýkoliv druh, co známe od medvědů, až po lvy a tygry. Mladý čaroděj Merlin na cestě do Camelotu. Mocného hradu, v němž bylo zakázané kouzlo. Samotný princ Arthur se stává jeho nepřítelem. I přesto, že bez pomoci Merlina by se nikdy nestal legendou. Fantasy seriál Merlin, první série. Na kanálu Filmbox. Nedůvěřuj. Přesvědč se sama. Obvykle odstraňuji make-up vodou a mýdlem. Teď vyzkouším micelláře, ale dárky dostává. Zůstaňte v klidu toho... Nějakou píseň. Kdo bude stát při vás? Někdy si vyberete náročnou cestu. A někdy tu stylovou. A pak možná zaváháte, která cesta je ta správná. Ale vždy je to vaše rozhodnutí a vaše cesta. SUV vozy Volkswagen. Vaše cesta, vaše SUV. Na bedně od rumu 15 mužů, všichni mají dost, jen jeden říká můžu. Dejte mu salám a kousek chleba, protože bez něj brzo umře a hodí ho do moře. Poslyš, Pipi, to nezní jako ta melodie, kterou si vždycky zpíváš. Tolikrát už jsem si přál, abys složila novou sloku. Jo, hlavně místo té části, kde zpíváš o umírání. Jo. Mám z toho husí kůži. Jistě dokážeš vymyslet něco jiného. Vymyslete vy nějakou píseň. Na snídani pozvu nosorožce a nachystám mu lahev rumu na rohožce. A kdyby ten nosorožec začal zvát, dám mu tu rundunda dvakrát. No tak, Aniko, pomoz mi ustlat. Dobrou koníčku. Pipi? Je taková tma a já se bojím spát sama. Neboj se, jsem hned vedle tebe. Já vím, ale smím ti spát v náručí? Slyším co? Vlny, víc tak na takatuka. Špitle, naše loď zmizela. Teď budeme muset počkat, až nás někdo zachrání. To mi už píše vzkaz v lahvi. Nevím, co mám napsat, nic mě nenapadá. Ale musíme se dostat domů dřív, než přijedou rodiče. Dej mi, vypláchnu ji. Piš, co ti říkám. Zachraňte nás z tohoto ostrova. Jsme dva dny bez šňupacího tabáku. Něco takového nemůžu napsat, je to lež. Dva dny bez tabáku. A máš snad nějaký lepší nápad? Ne, vím jenom to, že se musíme co nejdřív vrátit domů. Dobře, tak se hned nerozbreč. Loď nezmizela. Jen jsem ji odnesla dál na břeh, aby se v noci moc nenamočila od vln. Bože, to jsi celá ty. Kde jsi schovala? V rákosí.
vyrazit. Dobře, dejte ruce na ramena. Myslíš na nohy, ne? Ne, Tomíku, jen vás chci vzít k lodi. Já doufám, že budeme doma do tmy. Priselíza bude mít záchvat. Neměla by se tak rozčilovat, radši půjdu s váma. Z tvého krásného nebe schlížej hvězdy na náš dům, bliknou i skrz okýnka, co jsme doma z rovínka, jestli děti spínají. Kdo je zraněný? Zraněný? Myslela jsem, že se ti stalo něco strašného, protože jsi tak kvičela. Drahé sladké dítě, jak milé od tebe. Teto Lízo, může tu Pipi chvíli zůstat a dát si s námi večeři? Samozřejmě, Aniko. Chudinka Pipi by tu měla večer zůstat a podívat se, co je to skutečný domov. Je to tak draho? Děkuji ti, teto Lízo. Učinila jste chudinku ubohou Pipi moc, moc šťastnou. Smíme si zítra zahrát na píditele? Na píditele? Co to hra, je? Hra, kterou jsem vymyslela. Většina lidí prochází kolem věcí, aniž si jich všimnou. Ale když máš oči otevřené, najdeš nejúžasnější věci. Není to skvělá věc? Proč je skvělá? Třeba když se ti doktor zeptá, jak se cítíš, můžeš říct moc dobře, ne, doktore, mám hlavu v sudu. Ajeje. A nebo když máš kuře, tak ho se můžeš strčit a budeš mít kuře v kýblu. Já taky použiju jako halloweenská maska, můžu být bezhlavý rytíř. Nebo to pověsím na strom a mám bodku pro ptáky. Můžeš si vzít všechno? Jistě. Cokoliv? No, všechno, co leží na zemi. Hele, vidíte tam toho spáče? Našli jsme ho ležet na zemi, že? Tak si ho smíme vzít. Pipi, to je starosta města. No a co? Leží na zemi, tak patří nám. Kdo ho najde, tomu patří. Ale jeho si vzít nemůžeme. Proč ne? Dám ho do klece ke králíkům. A pak co? Pak ho budeme jako králíka krmit. Přírodní stravou. Uvidíme, jak mu chutnají pampelišky. Otevři. Tak je hodný. Vidíte? Má rád pampelišky. Neber ho sebou, Pipi. Neber ho sebou? Ty jsi ale zvláštní, Aniko. Každý jiný opravdový píditel by dal nevím co za to, aby našel starostu. Ale když ho teda nechceš... Nemám chuť hledat další poklady. Stejně nic nenajdeme. Jo, Pipi, je to nudná hra. Našli jsme akorát starý, zrzavělý kýbl. Fakt něco. Koukejte, to je cívka. Cívka? Jo, podívejte se do toho pařezu. Určitě tam je toho víc. Říkala jsem vám, ať máte oči otevřené, že jistě něco najdete. Jak se to sem dostalo? Nevím. Ještě něco? Jo, podívej. Korále, asi jsou rubínové. Půjdu domů a ukážu mamince, co jsem našla. Přesně, to bys měla udělat, Aniko. Šla bych s vámi, ale slíbila jsem panu Nelsonovi a koníkovi, že si budeme hrát. Ahoj, Pipi. Ahoj. Ahoj. Zatím vymyslím, co bychom mohli dělat zítra. Teď je s vymýšlením řada na nás. To je dobrý nápad. Pipi dlouhá punčocha, hop, šararíra, šararara. Na co si chceš hrát, pane Nelsone? Hej, já mám nápad. Budeme předstírat, že jsi vévoda. O, vaše výsosti, jak milé od vás, že jste přišel. O,
Přivedl jste i vévodkyni. Pojďte dál, vévodkyně, vítejte. Cukr? Kostku či dvě? O, jak skvělé způsoby. Vaše výsosti, je opravdu moc neslušné tahat hostitelku za vlasy. Vévodkyně, musíte mi dát jméno svého dentisty. O, já... Nechci vás znepokojovat, ale sedíte mi v mém vařeném křestu, sire. Pro páníčka. Ta-da-da! Ta-da-da! Neměl byste pár drobných? O, díky, díky vám velice, děkuju, díky. Ještě jedna runda, da-da-da-da-da! La-la-la, la-la-la! Podívej! A pojďme odsud vypadnout, ale rychle, chlapče, vypadneme odsud, vypadnem. Rychle odsud, můj příteli, strážníci se totiž blíží, tak rychle odsud zmizíme, ať nám to nestíží. Ale jsou mazaní honem! Tak Blume, Tundre, stůjte, ve jménu zákona zastavte! Už zastavili Klingu? Vypadají snad, jako by zastavili Klingu? No, tak možná, možná stůjte. Často řekně jak špatně. Teď bych rád měl se na policii nevímejí, nedohodíme je. Co je tohle za zvláštní věc? To je trampolína. Oh, takhle skákat na svoji posteli. Pojďme otevřít s Pipi. Zrovna společnost, Aniko. Vypadá jako sestra Priselízy. Pokud nějakou má. Dobrý den, drahoušci. Dobrý den, nevíte, jestli je Pipi doma? Pipi? O, ta před hodinou odletěla na měsíc. Plánuje tam zůstat až do příští zimy. Ovšem za předpokladu, že tam najde dost vody, aby se mohla prát. Bojím se, že má okolečko víc. Možná bude Pipi doma. Jistě, že můžete prohledat dům, když chcete. Pokud Pipi najdete, řekněte jí, že si musí čistit nos každých 15 minut a to též i vy dva. Všechny děti by měly smrkat pravidelně a udržovat si dýchací cesty čisté, aby měly dost kyslíku. Kyslík je důležitý. Pipi! Hej, Pipi! Pipi! Kde pak jsi? Jsi doma? Kde jsi? Tomíku, nenapadá tě, kde by mohla být? Ne. Na měsíc ale určitě neletěla. Jistě, že ne. Ta dáma se to vymyslela. Není tu. Není po ní nikde ani stopy. Mám na vás tři otázky, děti. První, už jste si dnes umyli nohy? Druhou, vyčistili jste si zuby? A třetí, umyli jste si uši? Děti musí být čisté. My to víme, ale kde je Pipi? Neletěla by na měsíc a nechala tu koně. Ty jsi nás vážně popletla, Pipi. Páni, ty staré dámy se od nás mají co učit, že? Ale teď s Bohem, stará dámo. Já jsem Pipi dlouhá punčocha, hopsa hejsa hopsa la la la. Já jsem Pipi dlouhá punčocha, jam tarararara. Půjdeš s námi na jarmark? Jasně. Jeden pán tam skákal na trampolíně. Je tam břišní tanečnice a nejsilnější muž světa. To bude sranda. Co to hledáš? To je moje zlato. Můj kufr zlata, já hledám svůj kufr zlata. Pomůžete mi hledat? Bez peněz toho moc neuvidíme. Začni hledat, Aniko. Vždyť hledám. Už ho mám. Fajn, dej ho prosím na stůl, Tomíku. Thank you.
To je hezký jarmark, že? To je. Dobrý den. Víš co? Člověče, věříš, že bych se na to rád pohlasil? To není problém. O, mám skvělý nápad. Vydrž. Zdravím. Ano? Vy jste majitelem toho kolotoče? Všech. Víte, musíme prověřit, zda je bezpečný. Musíme prověřit zařízení. Pokud je to nezbytné. To rozhodně. Myslím, že bychom začali tamhle u té věci. No, když to tedy musí být, tak do toho. Děkujeme. Díky. Hele, tohle bude ale legrace. Říkal jsem ti, že se provezeš, ne? Tak znovu. No tak, zkuste ještě jednou. No, to nebylo vůbec špatné. Ale není, nedokázal jsi to. Fajn, kdo další? Ale to není možný, je to rozbitý. Pane, mohu to zkusit? No, jen si posluš. Ta palice je na mě trochu moc lehká. Slyšíš? Dobře, tak pozor. No ne, viděli jste to? Co jsem vyblinkal? Hej, hopšala. Pro páníčka, takhle brzy ráno a vy dva už jste tak opilí, měli byste se pořádně stydět. A zrovna ti dva tě chtěli stýčit do dětského domova. Hopi, hej, hopšala. Třeba vyhraješ. Šest ráno. Pane, kolik plechovek je třeba schodit na toho pejska? Všechny plechovky jednou ranou. O, to nebude těžké. Jo! Zvládla si to. Díky. Tři balonky. Ano, madam. Pro tebe, Aniko. Děkuju, Pipi. Tři balonky. Dobře. Přistupte, dámy a pánové. Za okamžik začne hlavní představení. Budete moci shlédnout siláka světa Augusta. Je neporazitelný. Vyzve kohokoliv z vás. A poté uvidíte okouzlující slečnu Paulu a jejího neuvěřitelného jedovatého hada. Spěchejte pro lístky, honem, velká show právě začíná. To zvládnu jednou rukou. Pipi, ty jsi nejsilnější holka na světě, vždyť uneseš i koně. Já to neuzvednu. Aniko, pomoz mi. Víte, co je to? Krumelozové pilulky na špejly. Tak tady jste. Ten kolotoč jde moc pomalu. Zrychlím to. Drž mě, Kanko, drž mě. Drž mě.
Teda to je hrozné. Nejdřív se opijete, že ani nemůžete stát na nohou a pak ještě vyvádíte na kolotoči. A nyní, dámy a pánové, přichází atrakce, na kterou všichni čekáte. Tady je nejsilnější muž na světě. August vyzývá kohokoliv z publika. August se poměří s kýmkoliv z vás. Ten, kdo ho porazí, dostane ode mne 100 v hotovosti. Tak kdo je to? Pipi, nemůžeš s ním soupeřit, je to nejsilnější muž. No a co jako? Já jsem silné dítě. Prosím, ne. Hledáme nějakého statečného muže, který chce vyhrát $100, když porazí Augusta. Co tady děláš, dítě? Běž pryč. No tak utíkej, rychle smíš. Ruce pryč, Mary. No tak, svalovče, nebo snad čekáš, až začnu sama? Dolů s tebou. A kdo ní, Auguste? Vyženi odsud. Auguste. Tak porazíš ji nebo ne? Auguste. Dej jí ty peníze, zasloužila si je. No dobře, ty mladá Amazonko, tady je tvých 100 babek. Tady máš, Auguste, dám ty peníze tobě a kup si za ní rybí tuk. Možná, že po něm zesílíš. A teď, dámy a pánové, přímo tady v tomto stanu je jedna z nejvýznamnějších atrakcí, které jsem měl tu čest uvádět. Mladá dáma, která si hraje s nebezpečnými hady, jako by to byly hračky. Připojte se ke mně a přivítejte fantastickou Paulu. Vsadím se, že v tom košíku bude další velký had. No jasně, už leze. Pojď sem. No vidíš. Tak si hodný. A navíc jsi moc krásný. Máš větší pyhy než já. My si dobře rozumíme. Ježiši Kriste, slečno Paulo, dělejte něco, to dítě má hada. No tak, dělejte něco, Paulo. Proč tady křičíte? Já tomu ubohému zvířeti neublížím. Je to nebezpečné. On ublíží tobě. Co pak to nechápeš? Je jedovatý, dej od něj ruce pryč! Ruce od něj pryč! Klam! Máš pravdu. Teď ho dostaneme. To znamená, že Thunder Carlson nebude daleko, uvidíš. Máme tě, Dumbe! A teď nám pěkně řekneš, kde je ten tvůj komplic. Je, omlouvám se, moje chyba, je mi to trapné, ale je to i vaše chyba, nemáte skrývat obličej. To vám povím, myslím, že bych se tam měl taky podívat. Hádej, co, pane Nelsone, sněží.
Já půjdu ven a ty zůstaneš doma v teple. Hurá! První sníh! Svůj teplý zimní kabátek a tu modrou šálu. Ding říká, každá vločka sněhu, huš říká prout. Příroda teď spinká a na Vánoce se bude cinkat. Ahoj. Neodcházej, my ti neublížíme. Proč vy dva jdete do školy? Abyste se tam učili nábosilku? Znám něco lepšího, než je nábosilka a podobně. No, ale Tomík a já moc rádi chodíme do školy. Máme milou učitelku. Uteče to vždycky strašně rychle. Než se rozkoukáš, už jsou další prázdniny. Velikonoční, jarní, letní a teď budou vánoční. Ty jsou nejlepší ze všech. To je tak nefér. Jak to myslíš nefér? No, protože vy máte prázdniny a já ne. Nemůžeš mít prázdniny, když nechodíš do školy. Taky chci mít prázdniny, takže okamžitě začínám chodit do školy. Skvěle, tak pojď rovnou s námi. Ne, když já řeknu okamžitě, Aniko, tak to neznamená hned teď. Nejdřív musím jít domů a trochu tam uklidit. Ale přijdu za vámi později. Ahoj. Co jste to provedl? Takhle nikdy nebudu hotová. Když se chceš chovat jako opice, tak patříš do klece. Až se budeš chovat slušně, pustím tě. A jestli budeš hodný, vezmu tě s sebou do školy. V daleké zemi začal... V daleké zemi čekal, zkus to znovu. Tak jsem tady. Daleké... Nejdu moc pozdě na nábosilku. Chceš se k nám přidat, Pipi? Jsi srdečně vítaná. Už je nejvyšší čas. A hlavně ale, abych měla taky vánoční prázdniny. Tvé celé jméno, prosím. Jsem Pipi Dlouhá Punčocha, dcera námořního kapitána, který je pirátem a náčelníkem afrického kmene. Mám dlouhé švédské jméno, ale všichni mi říkají Pipi. Pak ti tedy taky budu říkat, Pipi. A tohle je pan Nelson. Pozdrav. Pipi, asi bude lepší, když sem pana Nelsona nebudeš brát. Říkáš snad, že nechceš, aby se pan Nelson naučil nábosilku? Ta třída je určena dětem. Tak začněme, prosím. Posaď se tady, ano? Dobře. Tak, Pipi, řekni mi, kolik je 5 a 7. Ty to nevíš? Jistě. 5 a 7 je 12. Když znáš odpověď, tak proč se na to ptáš mě? Protože chci vědět, co umíš. Abys věděla, jak to myslím, zeptám se někoho jiného. Tomíku, řekněme, že máš 7 jablek a tvá sestra 9. Kolik jablek máte celkem? O to nejde. Když je všechny sní, bude jim zle. Aniko, teď to zkusíme s tebou. Holčička má v peněžence 10 mincí. Po nákupu má už jen 2. Kolik mincí utratila?
Proč to chceš vědět, učitelko? Vždyť to přece byly její peníze, nebo ne? Takže si mohla utratit, kolik chtěla. Je to jenom příklad, víš, Pipi, příklad. No teda, takovéhle příklady podle mě vůbec nedávají smysl. Proč musí být tak zvědavé? Co je to za písmeno? No to je čárka, na které přistála moucha. A tohle znáš? Jo, to je velký červ. Je to už skoro jako had. Budeme pokračovat s výtvarnou výchovou. Něco namalujte. Chutná lépe ve... Gelo... I s dcerou. U doma. Uvidíte v rodinném filmu Závodní prasátko Rudy, druhá část. Dnes na Filmboxu. Dívej, co tam Pipi maluje. Koukej, co tam dělá. Pošli to dál. Ale Pipi, proč nemaluješ na papír jako ostatní? Myslíš, že tak velký kůň by si mi vyšel na tenhle malý kousek papíru? Takhle to dál nejde. Děti, zkusím to ještě naposledy. Vstaňte, jdi do lavice. Dobře. Zaspíváme si tu německou písničku. Co je, Pipi? Víš co, učitelko? Já myslím, že půjdu domů a začnu oslavovat Vánoce. To bude asi lepší. Ale kdykoliv přijď. Díky. Určitě přijdu, až budeš učit nábosilku. Ano. V argentinských školách se toho zdaleka tolik nenamluví. Tam bych chtěla chodit. Pojď, pane Nelsone, půjdeme. Ahoj. Ahoj, Pipi. A přijďte si odpoledne prohlédnout mého sněhuláka, hm? Ano, jo, jo, přijdeme. Udělala tak skvělou sankařskou dráhu, Pipi. A tu sněhovou pevnost. Až dokončím toho sněhuláka, můžete mu udělat oči. To je spodní koule. Ne, jeho nos. No, dávej pozor, hlupáku. Děti. To je Pipi dlouhá punčucha. Tohle je naše šance. Zatímco je tady, doběhneme do jejího domu a sebereme ten kufr. Chceš to riskovat? Je tak silná. Když tam nebude, tak nám ani neublíží. Jdeme. Máme ho, máme ho, máme ho, jsme boha.
bohatí. Jsme bohatí. Máme ho, máme ho, máme ho. Máme ho. Jsme bohatí. Hopla, hopla. Máme ho. Podívej, tamhle je. Ale tuší, že jezdí žebrák. Pepi, oni ti ukradli tvůj kufr zlata. Bez zdržení. Hádám, že už tě nikdy neuvidíme. Sledujte. Slyšel, co říká? My jsme učili to rychle. Rychle. Rozsvíte světla, rozsvíte světla! Mrzí mě, co jsem provedla, ale musela jsem vás zastavit, abyste potřebovali lekci. Okrást mě vy dva? Že se nestydíte. Víte, že já nikdy neodmítnu nikomu pomoct. Vzpomínáte u potoka, dala jsem vám sendviče a líbance. Ale dokonce i potom se pořád snažíte ukrást mi můj kufr zlata. No, Pipi, nemysleli jsme, že to takhle dopadne. Kdyby nám jen tak dokázala odpustit, půjdeme pryč a už se nikdy nevrátíme. No, nikdy. Tady máte pár zlatých mincí. Konec konců jsou Vánoce. Blume, kam to běžíš? Ona nám neublíží. Mám hlad, tak pojď. Veselé Vánoce! Přejete si? Oh, to je ono, je to dárek pro dětský domov, víte? Bude to stačit? Ano, děkuji. No, ahoj, Pipi. Co ty budeš dělat o Vánocích? Celý den budu jenom jíst. Večer mě bude strašně bolet břicho, ale to zas brzy přejde. Pipi, zlato, bolí mě srdce při pomyšlení, že budeš po celé Vánoce sama, jen si to představuj. A musíš si to představovat? Myslím na to. Pojď do dětského domova. Ne. No, stejně nebudeš mít na výběr. Klingu, Klangu! Chcete všichni souvět? Ano, cokoliv jen můžete udělat, chci, abyste se o to postarali, abych měla klidné Vánoce. Ne. Půjdeme pro něj. Udělejte to. Budeme mít klidné Vánoce, to vám slibuju. Děkuju vám předem. Hele, tamhle je. Pipi, neutíkej. Já jsem Pipi dlouhá punčovka, když se řekneš rychle, říct to nekračně. Jsi Pipi, jsi dlouhá punčovka, to zní tak senzačně. Kde zas je? Pipi, kde jsi? Tak kde je? Nevím. Pipi? Oh, zastav, stůj, Pipi. No tak, Pipi. Počkej na nás. Máme věří. Pipi. Pipi! Stále máme čas, tak o svátcích se stavíme. Pipi! Kam se jen poděla? Tady se nám nemohla přece jen tak ztratit. Co budeme teď dělat? To já nevím. Ono nás něco napadne. Něco hledáte? Veselé Vánoce! Tommy, oni honí Pipi! Počkej! Počkej, Pipi! Veselé Vánoce! Už musím jít do... Ahoj! Veselé Vánoce! La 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 la. Vidíte, Pipi, jak jenom svítí, jak válí těsto na velký plát, aby to nemusela dělat na dvakrát. A pan Nelson by měl jít radši spát, aby mi neujídal rozinky. Krásné pečivo. Jejich aspoň milion. Jak si je tak rychle upekla? Musíte vidět tohle. Hmm.
nose. Tatínková loď. Nikdy jsem takové vánoční pečivo neviděl. Podívej, tohle vypadá jako její myška. A tady je Pipina bota. S tou polevou je hezčí než tvoje skutečná bota, Pipi. A tady je její koník. A nebude to liška? Ještě není hotov, musím ho posypat bílým cukrem. Co je tohle? Pan Nelson, chceš zkusit, jak chutnáš? Moc se mu to nelíbí. Hele, chceme jít bruslit, půjdeš taky? Skvěle. Dobře, koníčku, to máš taky jeden. Pipi, umíš bruslit? To já netuším, Tomíku. Ještě nikdy jsem to neskoušela. A máš brusle? Brzy je budu mít. Pane Nelsone, protože Tomík a Anika mě pozvali, abych s nimi dnes stavila Vánoce? Já ale zůstanu s tebou. A kdokoliv bude chtít, může dnes přijít sem. Pověsím dárky na limonádovník. Koníčku, otevři mi dveře! Díky, že jsi tak hodný, můžeš si dojíst tu kaši. Víš, kde ji najdeš? Upletla jsem ti šikovnou kuchyňskou chňapku, aby ses už nikdy při pečení nespálila. Počkej chvíli, nemůžeme mít u stolu myš. Udělám to jinak. Teď tam, vylez a podívej se na svůj stromek. Hezký, že? Klidně ho okousej. Máš rád mrkvičku, že? Ale mám i něco jiného. Líbí se ti, mami? No, Aniko, je překrásná. To je pro tebe. To je moc milé, Tomi. Ovaž si kolem hlavy, ať si neustále zdraví. Rýmuje se to. Dobrý. Děkuji ti, Aniko. To jsi upletla sama? O, stromečku, můj stromečku, jak zelené máš větve. O, stromečku, můj stromečku, my chceme tě tu mít věčně. A teď bude překvapení. Nejspíš se mi upletla moc dlouhou. Ta by byla spíš pro žirafu. Aspoň ti bude teplo. O Vánocích nesmí být smutno. A už vůbec ne, žádný nudno. A teď dárek pro tebe, pane Nelsone. Banánovníku, banánovníku, ty patříš panu Nelsonovi. A tady je tvůj dárek, ty malá. No tak, vylez, užij si ho. No tak. Měla bys sníst všechny ty dobroty. O Vánocích musí všechny bolet břicho. Zdobte domy, zdobte síně, fa la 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 la. Dítě spinká, matce v klíně, fa la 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 la. Nádherného dům, buď vzhledu, fa la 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 la. Tohle je čas radosti. Zvláštní. Stars are shining now, their lights come shining now, and every heart is aglow with joy. Is the hour now surely when peace on earth
abych věděl, co dělá Pipi. Musí být trochu smutná. Ale ne, má zvířátka a s nimi není sama. Chudák Pipi, být na Štědrý den docela sama ve vile vile kule, musí být smutná. Ale nemyslím, že je moc smutná. Smutná, to je fakt. A chceš hádat proč? Všechny ty dárky pořád visí venku. A nikdo si pro ně nepřišel. Pěkné Vánoce, Tomíku a Aniko. Tobě taky, Pipi. Veselé Vánoce, tati, na Jihomořském ostrově. A ty, mami, co cítíš? Že jsem o Vánocích nešťastná? Ne, ani ne. Co myslíš, že řekne, až nás všichni uvidí? No, bude tak šťastná. Myslíš, že něco takového čeká? To ne, bude určitě překvapená. Už jsou tady všichni? Další se ještě přidají cestou. Ptáš se mě, kolik dárků, že jsme dostali? O, asi 50. No, to nebylo moc přesné, ale... Nechci, aby si dělala starosti, takže... Veselé Vánoce! Veselé Vánoce! Veselé Vánoce! Jdeme za Pipi! Veselé Vánoce! Pojďte! Přidejte se k nám! Veselé Vánoce! Pojďte taky! Veselé Vánoce! Veselé Vánoce, Pipi! Veselé Vánoce! Přejeme ti veselé Vánoce! Veselé Vánoce! Tohle je dárek od nás. Veselé Vánoce, milá Pipi. Oh, to je pro mě? Pro tebe od nás všech. To je krása. Moc vám všem děkuju, velmi moc. Poděkovat. Jenom buď šťastná, Pipi. Jo, zahraj něco. Jo, zahraj něco. Zahraj něco. Co tohle nápad dát ty trumpetu? Tomíka a Aniky. Moc můžeš jistě. Něco zahrát? Jasně, že můžu. A dárky pro vás visí na větvích limonádovníku. Ale musíte si na něj vylézt. Jo! Jo! České znění pro SPI International vyrobila Media Promotion Dubbing člen skupiny Media Group v roce 2015.